bude festiáček. Chlap, má přednost. To byla poslední Aida. A teď se pokusíme stihnout narozky Martina Dejdera. Trošku se to nakupilo na jeden den. Buďte vpravo. We are working together maybe more than 30 years. Last century. Mírek, kůle. Pan Lábus mi přines tiket na 2,5 miliardy. No. Takže já bych založil tradici nějakých takovýchhle mejdanů. Kdo bude další, kdo to bude pořádat? Ano, děkuji panu Lábusovi. Ať je Rumunák. Jo, prosím vás, pan Lábus vzkazuje, že to nebude ve Volyni, ale u něj v bytě, Moskevská 32. Myslím, že chce říct, že se bude stěhovat. Prosím vás, já se stěhuju, budu vás ukazit tvý doby, nebo zde nejsem, že takže vám se nevím. No, zmokli jsme trošku po cestě, protože pršelo jak svíňa. A teď nás čeká otvírák, tam si vzpomínám, že jsem zmokl na kost. Natankujem a jedem na otvírák. Tak mi počasí na motorce. Honzo! Půl třetí. To je úplně normální čas, kdy se jezdí z práce. A jestliže vás práce na jedné straně naplňuje, tak vás na té druhé může klidně vyčerpávat.